Čus, ty si mě hraješ dělat, A jsem tady teďkon ohledně toho, že mám tady ukázat tady to Ninjago. Tady to Ninjago teda a to je tady. Takže já se na to jdu podívat, jdu tady vyzkoušet, rozbalit. Jdu se vyzkoušet, podívat teda tady na to, jak to vypadá. Takhle to vypadá z druhé strany. Tady je to jako takhle ukázané. Tak tady je to takhle ukázané. A kde se to tady, jak se to tady rozdělá? A co je tohle vylepené? Roztrhnout a takhle se tady potom, kde jsou ty jednotlivé části. Takhle se to vypadá. A tady jsou ještě další část, další věci, abyste si nemysleli, že to je všechno. Tak to není všechno, ale tady je toho pak ještě více. Tady máme ty dvě dílky. Sakra. Zajem za trošku spadnu. No, jinak dobrý. Dobrý, takže. Máme tady ty části tady. A trans. Tady ještě nějaká knížička Ninjago. Tady to je to, jak se to má stavit. Jako ten návod, jo, taky. Tady to tak můžete vidět, jak jde postavit tady to draka, to je na bránsku tady. Tady toho a to je nějaký finální souboj nebo co. Takže to je prostě tohleto, jak se má postavit, no. Tak je to všechno. Je to všechno, tam už nic není. Tam už není. A tak tady to ano. Tak to jsou jako ty dílky. Nějaký pařád dokonce. Tak jo lidi, takže... Když tak... Já raději jenom se tady s vámi teď konc tady rozloučím. A určitě... se vrátím teda v dalším videu. No a vy uvidíte tady tohleto postavené teda. Taky lidi. Takže v dalším videu mě zase uvidíte. A když tak to další video teda čekejte, že tam bude hotový drak. Čekejte teda, že tam bude hotový drak. Čekejte teda, že tam bude hotový drak. A já ho tady někde vystavím. Takže...
Takže dávej si teďkon určitě lajky ty lidi, dávej to rozhodně lajky, dávej to určitě lajky a... A hodnete lidi teda. Hodnete, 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 hodnete. A... Já jdu na to teda, jdu na věc. Bude to co minu, bude to co minu, bude to co minu. Dobrý, on to má jině se střílet, prostě to je parané. Tak se jdu do toho pustit do lidi. Takže teda, dejte se pro teď konc, já jdu stavět.